Pořád kastrůlky a tady to máš. Nevím, proč je tam ten brambor, když si ho takovýho masa, to už nedám. 10, 11, 12. Světlá, tmavá, řezaná. 15. Hlavně správně chlazená. A pak už to jenom chutná. Všechno je tak, jak má být. Ke stolu usednou milovníci piva. No krásně tam budá. Jaké dobroty navaří? Podávat se budou nejen pivní pochoutky. Můj štrůdl si myslím, že je zvláštní v tom, že tam dávám pivo. Převládat bude česká kuchyně. Vepřová kolena, syrečková pomazánka, svíčková. Výhra je pořád stejně lákavá. Hrajeme už o 60 000. A další tisíce jsou v divácké volbě. Já jsem v prostřenu po třetí. Cože? A přitom stačí maličkost. Parádně uvařit, pohostit a pobavit. Hele, o co míň bylo vody v polívce, o to víc je jí tadyhle u guláše. Nevím, proč tady je. On to zkazil, jako učeň. Tento týden nás čeká pivní speciál. Tohle prostřeno je nejen pro chlapy. Je pro všechny. Tak se pohodlně usaďte, začínáme. A přeju vám, ať to nesklame. Nejdříve si pojďme tu pivní partičku představit. A začneme hezky od konce. Páteční večer bude patřit jediné dámě téhle plzeňské sestavy. Jmenuji se Lenka Pavlíčková, je mi 46 let, pocházím z Plané. Jsem hodně nervózní, nevím, co mě čeká, ale strašně se těším, protože prostřeno sleduju už od začátku, co se vysílá. Ve čtvrtek nám navaří rekordman našeho pořadu. Já se jmenuji Martin Petr. No a to, že jsem po třetí v prostřenu, co si budem povídat. Mě to asi baví, nebo co? Ve středu navaří tenhle vysoký sympatiák. Moje jméno je Lukáš Baumgartner, je mi 31 let, žiju v Plzni. V současné době pracuji jako IT pracovník v bankovním sektoru. Do prostřena mě přihlásila moje přítelkyně, aniž bych to věděl. Sám se nám představí i úterní hostitel. Já jsem Jonáš Novotný, jsem celoživotní plzeňák a protože tohle je pivní speciál, tak já z toho mám velikou radost, že u toho můžu být. Já bych chtěl ukázat, že pivo se dá nejen pít, ale dá se s ním i vařit. A dá se s ním vařit třeba nejen takový ty věci, které se k pivu hodí, ale i třeba sladkosti. No a zbývá jediné. Seznámit se s pondělním hostitelem. Dobrý den, vítám vás. A jmenuji se Ludvík Jung. No a bydlíme v Nýřanech a vítám vás tady na baráku. Já bych radši, kdyby bylo víc mužů, protože si myslím, že muži jsou v tom vaření upřímnější. Řeknou, jak to doopravdy je. Je mi to jedno, jestli to budou mladí kluci, mladý ženský nebo starý, je mi to úplně jedno. Já jsem včera udělil, ještě to voní, představil sám tu dírnu, tady máme pekárnu, tady máme grill a tady se zatápí. Tak vás pozvu dovnitř, do baráku. Přemýšlel jsem, jestli, když je to pivní speciál, to budou spíš chlapy, nebo jestli tam třeba budou i nějaký ženy, ale protože dneska už je úplně běžný, že i ženy jdou rády na pivo, tak já věřím, že aspoň jedno tam jít budeme. Tady je kuchyň, kde budu dneska vařit. A tady je moje manželka, která je voní mozaiku. Dobrý den. Dobrý den. Těší nás. A jak jsem vám říkal, že jsme udělali, tak tady je ukázka toho, co se udělalo. To voní až sem. Určitě nechci být samý ženský. Čistě ženský kolektiv nechci z toho důvodu, že bych se tam cítil menší a pravděpodobně by byl víc nervózní. Tady máme obývací pokoj, kde budu dneska prostírat. A tady jsou staré věci, které sbírám. Hodiny, nábytek. Ludvíku, tady to má teda ducha. Sběratelského. Znám i pivařky, takže si myslím, že nějaká žena by se tam možná mohla ukázat. Tady máme ložnici, tady jako většinou tady stráví manželka přes den, odpočívá.
tady máme Nelinku, to je taky člen rodiny. A tady mám pár fotek rodiny. Tak nám o té vaší rodině pojďte říct něco víc. Jsem ženatý, máme 2 kluky, který s náma tady bydlí. A nejen vy, i vaše paní. Dobrý den, já jsem Magdalena, je mi 56 let. Jsem po operaci páteře, praskla mi plotínka a odešly mi vlastně nejhlavnější nervy na nohu. Poznamenalo to nejenom rodinu, ale i celý život. Ty se změnil úplně, o 100% se otočil. Celá rodina se zapojila na to, že vlastně manželka je na invalidním vozejku. A to bylo pro nás těžký období, těch rok, 2, 3 roky. Teď už jsme si na to zvykli. Mě by ještě zajímalo, jak jste se tu u nás ocitl. No, kdo pak to spískal? Manžel měl 65 let, tak jsem mu přihlásila já a to bylo z toho důvodu, aby se mu překvapila, protože manžel rád vaří. Hezký dáreček. Takovej narozeninovej. Kdybych náhodou vyhrál, tak původně jsem chtěl kamna. Přednější je manželka, že bych jí pořídil invalidní vozík nový a koupil bych ji pořádný. Já myslím, že víme všechno, ale ještě nám zbývá odhalit úkol týdne. Ludvíku, co myslíte, že by to mohlo být? Něco o pivě. No, protože máme pivní speciál, tak bych očekával, že bude teda zadání něco s pivem. Tak rozbalte, ať máme jasno. Tak, to jsem zvědavý, co to bude. Ty máš výlet, to je paráda. Úkol týdne se tentokrát sám nabízí. Připravte jako bonusový chod oblíbenou chuťovku k pivu. Například utopence, nakládané sýry, klobásy, chipsy, tyčinky, oříšky a tak dále. Nebojte se být originální. Hodně štěstí. Pro mě úkol týdne je velká výzva a trošku si myslím, že v úkolu týdne bude pivo. Tak už dáme to uzený teda. Jo, dáme to uzení, tomu křen, Křen, aby to nepoznali, hořčici, jako oblohu, okurku, dáme. máme tam palivý papričky a tak, takže si myslím, že to Myslím, že to zakryjeme zvládneme. a nepoznají to. Domácí udírna. No teda to se hodí. Co byste si vlastně dali k večeři? A co byste si radši nedali? Tím, že jsem alergik, tak mám nevýhodu, že nemůžu ochutnat mořské plody, nemůžu ochutnat jídla s medem a s ořechama, jinak je absolutně všechno. Tím, že to je pivní týden, tak si myslím, že to bude hlavně okolo guláše a takových těch tučných jídel. Hlavní chod si představuju něco s masem, jako knedlo, vepřo, kachnu, to mám nejradši, to je pro mě úplně nejvíc. Čekám, že hlavní jídlo bude rozhodně nějaký maso. Předkrm bych očekával nějakou uzeninu typu utopenec, tlačenka, gotaj z cibulí, něco takového prostě hospodského. Takže jako předkrm domácí bagetka, domácí škvarková pomazánka, tvarušková pomazánka, polévka hovězí, domácíma nudema, hlavní chod vepřové koleno na medu, na pivě, brambory na temiáně. a jako dezert máme kuličkové pokušení. A jsou to vlastně rumové kuličky, mascarpone krém a jahodu a mátu. Ruličky do ručky A to koukáte, co bude dneska k večeři. Já si myslím, že si určitě pochutnám. Tuhleto menu je hodně dobrý. Musím říct, že jsem trošku vystrašený, protože se mi zdá, že to budeme mít hodně stejný. Bohužel budu mít problém s hlavním chodem. Ajaj, Lenka si nedá koleno. Ajaj, tak snad dostane něco jiného. Mám připravený kolena, jsou syrový a teď bych je chtěl očistit. Jako hlavní chod vepřová kolena na medu a pivu, brambory na tymiánu, hořčice, křen, zelí, papričky. Takhle ono to málo kdo vaří, ty kolena. Většinou se tráví v restauracích a v tom prostředu jsem to neviděl. Takže to byla taková výzva pro nás. Tak se říká, zkusíme to, snad si
pochutnaj. To je přesně typický hospodský pivní jídlo a moc se na to těším, akorát se teda bojím, jak je to v tom množném čísle, jestli to dokážem sníst. Teď Dáme tam popkový list. bobkový list, tam dáme to potom do vykoření. 10 kolíček tam dáme. S hlavním chodem budu mít bohužel problém vzhledem k mé alergii na med, ale trošku ochutnám. Tam dáme česnek. Tam dej aspoň 5 kousků. Ludvík vaří, ale řídí ho jeho milovaná manželka. To už tak bejvá. Nic novýho. Ještě pepř. Jsem rád, že koleno je připravené na sladko. Mám to radši, než když je prostě Obří bonusové týdny jsou zpět. Sbírejte body s naší aplikací Hej Oby a získejte slevy až 10%. Stáhněte si aplikaci Hej Oby a zapojte se již dnes. Dokážete cokoliv s Oby. Snažím se zhubnout, ale prostě se mi to nedaří. Lékař mi vysvětlil, že hubnutí funguje u každého jinak. Zjistěte, jak zhubnout a udržet váhu. Více na e.lili/zhubnout jde. Pro vás. Co si budete přát? Losy Zlatá rybka plní přání. Miliony, auta, dovolené. Olvin. Setři a vyhraj. Jak zaujmout holku? Jaký je to někoho políbit? O čem se mám bavit s holkou? Ahoj. Ahoj. Jste silnější, než si myslíte. Česká spořitelna. Díky Moneybacku snadno ušetříte. Třeba za zítřejší kafe ve 2. Aktivujte si ho v Georgii. Česká spořitelna. Je to jen ručička. Malé gesto, které pomáhá rodinám zůstat spolu. Zakupte si v McDonald's samolepku ručičky a podpořte stavbu druhého českého domu Ronalda McDonalda. Děkujeme. Nové Magnum. Mistrovsky navržený pistáciový a broskvový zážitek. Stvořeno pro požitek. opečené se solí, s pepřem. Tak, přikryju to. Kolínka se vaří. A co dál? No, co pak je v plánu? Teď to uklidím a jdeme na polívku, na vývar. Jako polévku máme hovězí vývar s domácími nudlemi. Hovězí vývar mám moc ráda a domácí nudle určitě ocením. Tak polívku tak čistíme zelinu a necháme to pomalučku vařit. Poctivá hovězí polévka. Tak to není jednoduché menu. Já když dělám hovězí vývar, tak ho většinou táhnu několik hodin i přes noc. Dávám tam do toho minimálně zeleniny. Domácí nudle jsem ještě nikdy nedělal. Dodám polívku a připravím si pomalučku marinádu na ty kolena. Já bych zlatí si udělala ten kvásek nejdřív. Na ty bagetky, aby ti to vykynulo. Asi jo. Ještě k tomu domácí bageta? Ludvík si teda věří. No hlavně si troufá. Jako předkrm máme domácí bagetu, škvarkovou pomazánku s pažitkou a syrečkovou pomazánku s kapí, což je přesně to, co jsem tak nějak očekával. Teplou vodu, teplou. Vlažnou. Zatím mu to jde. Třeba hostitel překvapí a domácí bagetku opravdu udělá. Ani by mi nevadila, kdyby byla koupená. To rozhodně s tím problém nemám, protože vím, že časově je to náročné. Ještě dáme vodu, ještě trochu dáme vody. Aby se bageta povedla, je důležité, aby hostitel těsto pořádně propracoval, aby se povolil lepek a tím pádem se hezky těsto vytáhlo. Přikryjeme to utěrkou a necháme to. Pečivo nepeču, ale mám svůj zdroj a když takhle chci jako udělat kamarádům velkou radost, tak si dáme pivovarský chleba. Cibulku dávám do bagety, ale musíme ji po ní osmáhnout do žluta. Jsem někde kamarád to dělá, to už je dlouho. Manželka taky občas peče chleba s cibulí. Jdeme na dezert. Kuličkové pokušení. A proč právě kuličkové pokušení? Pokušení, to je jako pokus. Pokud se to povede, nebo nepovede. Dezert, kuličkové pokušení. To je těžko říct, co si v tom člověk může myslet. Dej si tam nejdřív ten rum a tak, abys to neměl potom řídky. Jo. Ludvík jsou vlastně ruce jeho ženy. Co ona řekne,
to on udělá. Kdybych si mohl úplně jako já vybrat a nebylo by to vypsaný jako dezert, u kterého teda očekávám, že by měl být sladký, tak já bych si dal třeba jako nějaký sírový, možná třeba i osmažený. Děláme kuličky a močíme to povíme to kakao. Myslím si, že hostitel udělá pravděpodobně nějaké kokosové kuličky s krémem, možná tam bude nějaký ohříšek. Snad jim to bude chutnat. Teď si udělej ten krém, Jo. aby si to mohl dát do lednice, aby se to vychladilo a potom si uděláš ty bagetky. Jestli ten soutěžící jde poprvé do prostřena a dělá takovýhle menu, tak si myslím, že u toho bude mít velkou honíku. Dáš mi okoštovat. Ještě počká, co ještě rozmíchám. Já, když se řekne kuličkové pokušení, tak si vzpomenu na Vánoce okamžitě a představuju si čokoládové kuličky s nějakou sušenkou smíchaný dohromady a obalený v kokosu. Je to výborný. Trošku málo sladký, ale stačí No, to rum zase stáhne. Stačí to. A jdeme na předkrm. Cibulku smaženou, to potřebujeme. Jinak bude s cibulkou a nebude bez. Protože někdo bude mít rád, s cibulkou nikdo nemusí. To je chytré. Ne každý má cibuli rád. Domácí bageta, jestli to bude opravdu domácí, jakože od začátku do konce, že to nebude nějaká rozpečená, zmrzlá, předpřipravená, tak to si vlastně neumím jako moc představit, kde by se dala udělat chyba, protože to jsem ještě nikdy nedělal. A teď? Domácí škvarkovka. Škvarky nasypeme. Trochu sádla. A nejsou kupovaný, jsou taky domácí, Jsou domácí. z vepřovýho sádla. Předpokládám a doufám, že to budou domácí škvarky. Ty jsou nejlepší. A myslím si, že i já poznám, jestli jsou škvarky domácí nebo kupované. Máš tam kousky? Jsou. Ukaž mi to. A to není dobrý. Ukaž mi to. To je úplně v pohodě. Nemyslím si, že škvarky budou domácí, možná ani pomazánka ne. Ale jestli jo, tak to pravděpodobně bude jenom ze sádla, ze soli a ze škvarků, které se koupí v obchodě. Dobrá? Jo? Akorát. Dobrý. Ty škvarky jsou super k tomu. A syrečky asi nebudou domácí, co? Hlavně, aby měli říz. Syrečková pomazánka jsem trošku tajně doufal, že bude můj trumf, protože tu taky chystám. Každopádně syrečková pomazánka může být na různý způsoby. No, toho jsem zvědavá teda. Protože tvarušky jí málo která ženská. Syrečková pomazánka. Syrečkovou pomazánku jsem jednou ochutnala, protože ochutnám všechno, není to zrovna můj šálek kávy. Si dávám z toho důvodu, aby se to trochu spojilo. A nebo aby to tak nesmrdělo. No, Ten zápach, to je smysl syrečku. No ten tam musí být. Musí. U syrečku mi hlavně vadí ten zápach, než ta chuť. Zvládnu to sníst, ale není to moje první volba, ani druhá. tak a je to. Já to ještě ochutnám. Tak jak? Chutná? Jo. Syrečková, to bude paráda. Se těším, až na sebe všichni budeme mluvit. Dobrý. Co teď? Kdybych přijel vegetarián, tak mám připravenou cuketu, která se roztrouhá, udělá se jako karbonátky, ale udělá se to na pivě. No to vůbec není špatný myslet na vegetariána. Klidně mohl dorazit. Sukeťáky pro vegetariána. Já si myslím, že nejsem náročný strávník, ale moje rodina a mý přátelé mě přesvědčují o naprostém opaku. Mí přátelé mi říkají, že by pro mě nikdy nevařili, protože mám hodně rozmazlený jazyček. To je dobře. Paráda. Tak. Teď to vezmu. Dej si tam pitlík. Brambory nechám první udělat. Brambory. Brambory na tymiánu, to je klasicky uvaří, tím tymiánem to prostě jenom ozdobí, nebo jestli uděláš šťouchaný brambory a ten tymián do toho nějakým způsobem zakomponuje. Co ještě zbývá dodělat? No ta vepřová kolena. Už se uvařila, ale ještě je musíme hodit do marinády. Pivo je důležitý, jo? To pivo by tam mělo být cítit, ale nemělo by to převršovat další chutě. Máš tam ten med? Mám tady med, mám. Jo. Vepřová kolena jako taková já miluju. Dávám si je s tatínkem
ale bohužel ten med je problém, tam mám silnou alergii na med, takže si vezmu prášek na alergii a aspoň ochutnám sousto. Jo. Myslím si, že ten med s tím pivem je něco, v čem se to koleno předpřipraví, než se dá do té trouby nebo než se dá na ten grill a ono to právě potom hezky udělá tu kurčičku, aby to bylo dobrý. Včera jsem musel udělat těsto na domácí nudle. Dneška jsem nechal uschnout a vidíte to. Je to suchý a teď se dá krásně vařit. Myslím si, že domácí nudle jsou vždycky lepší než kupovaný, pokud to člověk samozřejmě umí a bude to stíhat. Tak, teď se vytáhl kolena, který se vařili skoro 2,5 hodiny a teď jsem to dal na pečící plech, který se to potře marinádou a dá se to do trouby aspoň tak na hodinu, čtvrt, hodinu 20, než bude to zlatova. No, kolik bude kolem, to se teda bojím, protože jak je to tam napsané v tom množném čísle, tak nevím, jestli je to pozvánka nebo tak trošku výhruška, protože jako sníst víc kolen si vůbec neumím představit, no. A jestli dostaneme celý koleno, tak nevím, co budeme dělat. Ještě to mám hotový. No ale Ještě ještě neříkají nic. Až se Ale dají, zvládnu tak to. potom to bude dobrý. Tak rychle prostřít. Sparta v tuhletom týdnu by mohla být dobrá. Pivaři jsou takový společenský. Oni si sednou v hospodě spolu k pivu, debatujou tam. Myslím si, že ty pivaři si rozumí a dovedou se bavit a smát se a uvidíme, co z toho vznikne, no. Máme prostřeno. A můžeme se těšit na hosty. Jsou to samý pivaři? Tak si jakou schválně náladou dorazí. Je tady první z nich. Lukáš. Ajťáček. Dobrý den, Dobrý den, tak já vás vítám. jmenuji se Lukáš. Těším. dobrý den, Dobrý den. Magdalena. Lukáš, těší mě. Když jsem dorazil k hostiteli, tak jsem měl problém rozlišit, kdo z nich bude nás dneska hostit. Je to trochu matoucí. Ale stačí se zeptat. Romantická ulička, tyjo, tady zamřížovaný okna, tamhle policajti a ještě budou mít takhle velkýho psa. Pestuje, ale nekouše. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte dál. Nemáte psa, já jsem si trošku bál, jestli Malinkýho. Malinkýho, ale dobře. Dobře. Já jsem Jonáš Novotný. Já jsem Ludvík. Dobrý den. Těší mě, Dobrý den, Magdalena. dobrý den. Já vás vítám. Vy jste hostitel? Já jsem Manžel. hostitel. Manžel. Já jsem hostitel. Tak vám to předám. Jo, děkuju moc. Nesu si s sebou samozřejmě kastrůlky, poněvadž jdu večer na noční a doufám, že tady dostanu nějakou svačinu. Tak jsem na to zvědavý. Jak se říká, co je doma, to se počítá. Pojďte dál, já vás vítám. Tak já jsem... Nové Magnum. Mistrovsky navržený. Jsem Ludvík. Ahoj, Ludvíku. Já jsem Martin. Magdalena. Ahoj, Magdaleno. Těší mě. Něco si přines, nebo si chceš odnést? Kastrůlky, kdyby náhodou, já jdu na noční dneska, jo. Tak kdyby Jo, byla jako svačinka, náhodou by něco zbytky. zbylo, jako. Jo, jako zbytky. To nenucej. Já myslím, Jo. že to zbyde. Tak Určitě. jsem rád, že jsem si vzal sebou. Před sebou mám 2 noční, tak si budu brát ty kastrůlky, protože přece jenom komu se chce vařit doma, že jo. A ještě nejsme kompletní. Ještě ne, Ještě ještě jeden. jeden, ještě jeden. Někdo chytí, jo. Jeden nebo jedna? Jedna. Já to věděla. Počíte, jo. Já myslím, že Jedna to paní Bude bude. to paní. Jedna paní. Já to věděla. Tady. Já vás vítám. Tady je nejdůležitější. Já jsem Lenka. Můžeme si týkat. Určitě, určitě. A to je moje žena. Magdalena. Dobrý den. Těší mě. Já jsem Jonáš. Lenka. Já jsem protihráč nebo spoluhráč, nebo já vlastně Uvidíme. Já jsem Lukáš. Lenka. Ahoj, Martin. Ahoj, Lenka, těší mě. Ježíš, samý chlapy, to je hezký. No, já jsem si přála, aby to byly samý chlapy a myslím si, že to bude bez jakýchkoliv intrik, že prostě je to lepší s těma chlapama. Já vás vítám na prostřednu a tak bych, kdybyste šli za mnou. Půjdem? Jo? Tak Rádi. pojďte. Ty víte sama? Já nevím, já si pokusím. Zkus to. Si dojedeš. Ne. Ne, teď já tě potlačím. Stojím. Teď já tě potlačím. A vy pojďte za náma. No pojďte ke stolu, něco vás tam čeká. Já jsem To je vám přechystal. předkrm. To není předkrm. To je Předpřed. něco navíc. A je to, včera jsem to udělal. Takže zkuste Jako to. vyudil? No, vyudil. Fakt, jo. To jsme na správném místě. Bylo to vynikající, bylo to měkoučký. Jde vidět, že hostitel se to ujal velice dobře. Je to vynikající. Jo, lepší než z krámu. Voní, jak to krásně voní. Lepší než z krámu. No, samozřejmě. To je vždycky. Ale tohle nebudujem. Jo, to je
To si řekl, že to je před předkem, takže to nebudu. To byl spíš vtip, že to teda nehodnotíme, protože ať chceme nebo nechceme, tak nás to ovlivnilo, no. To je jako vždycky, když u soudu řeknou, tohle porota nebude vnímat. No tak samozřejmě, že to porota vnímá, no. Ti to klidně podal blíž. Jo, to klidně, to nevidu. Mě malinko, já řídím a už jsem dneska jednu pokutu Já mám i dostal. na kujičky pivo. Já jsem dneska dostal pokutu. Co máte problém? A byl jsem koupit flašku, tak je to zatím moje nejdražší víno, který jsem koupil. Jakože jsi špatně stál? Já si myslím, že nejvíc upovídaný u stolu je Martin, ale skvěle se doplňují s Jonášem. A opravdu budu mít co dělat, abych je trošku přebyla, ale já si je srovnám. Já vás vítám v Prostřednu a v Nířanech a jsem rád, že jste přišli. Ať to dopadne dobře. Tak na zdraví. A na vás. A teď? Šmejděníčko, šmejdění. Tak jsme v ložnici. Domácí nudličky. To je jasný, proč ten špek, no to je jasný. Tak ten má ale vyhráno, to je Tady trošku se nespravedlivý. udí, že mám faktika strukty, jako ještě mi je budete závidět. Takže asi mají věděcka, nebo... Ty těžko říct, tady lidi. To je svatba, to jsou příbuzní. Dneska se Já začíná si pozdě, myslím, že ono. No. že nevěsta je toto. Jako, že by měli až takhle to, až svatbu, takhle Vypadá pozdě. to, že jo. A nebo možná měli obnovení slibu. A jak to jde Ludvíkovi v kuchyni? Ludvíku, Tak, teďko jdeme na brambory, tymián. Teda to je krásná sbírka. Ale teda moje paní by hrozně tady trpěla, protože jak je tady hrozně věcí. Jo. U nás, jak se něco 14 dní nepoužívá, jak se to vyhodí. A tady je strašně takových jako historických repetiček, odborně řečeno, a s tím bych jako nepochodil doma. Pro mě to byl takový jako velký nezvyk, ale tak každý pánem svého domu, tak jestli tady domácím to dělá radost a dělá je to šťastnýma, tak je to samozřejmě v pořádku, ale pro mě je to teda opravdu pravý opak toho, na co jsem zvyklý. Budeme dělat cuketový placky. Jestli to bude chutnat. Když je potom masu, teď to taková zelenina, to nebude moc dobrý. no snad jo. Cuketou nic neskazíš. No a vy se taky zapojujete, když manžel tady kuchtí, vaří? Jediný, co jsem mu říkala, aby třeba něco nezapomněl, dej tam sůl, dej tam tohle, protože já jsem prodělala minulý rok mrtvičku. On prostě se musel naučit vařit a musel dělat teda 10 let. To mi pomáhal jenom, jo, ale od té mrtvičky vaří každodenně. Jako pan Lorenz, prostě sedíte a radíte tak. a on dělá. Snad s tím budou hosté v pohodě. No, uvidíme. Pro mě je absolutně neuvěřitelný a klobouk dolů před dnešním hostitelem, protože starat se sám 10 let o svoji manželku, klobouk dolů. Neuvěřitelný. Zpátky ke stolu. Jdeme jíst. Teď jsem ho připravil. A jak to pochystali? Tady nás My jsme teda už trošku jako říkali, že máme hlad. No já si nedivím, tak dlouho jste nejedli. něco poprosit, já bych na to nezapomněl. Já na to myslím, dostanete, Co, já bych na to nezapomněl, aby ty si nezapomněl. já když to můžu dostanete velkou porci, že to ani nesníte. No, já jsem se toho trošku bál, když jsem četl, že to budou kolena, jako v množném čísle, tak mi to teda vyděsilo, musím říct. Potom do toho zbytku, jako klidně. Jako. A já jenom mám takový malý problém, když jsme teď tady mluvíme o tom jídle. Já mám alergii na med a na ořechy a na mořský plody, takže já si bohužel to kolínko dát nemůžu. Když je bez medu, jenom ta kůže. Tu kůži mi dej do kastrolku, prosím. Bohužel, tuhle toho hostitel nemohu vůbec tušit. Bylo mi jí líto, protože určitě na to měla chuť. Ale ještě jsem pro vás připravil, To je zase ale mimo bodování. to je připravení pro vás. Tak máte velký chlad, že jo? Tak já jsem to myslel, jak se šmejdili, tak Správně, to správně. připravil. Ale teď nás mátnou, my totiž odhadujeme furt ten úkol týdne a teď vidíme tady dvoje, že jo? Tak děkujeme. Ne, to je ještě zase předkrm. Tak já zase začnu, abyste se Jo, to je teploučky ještě. Že teplý, ano, abyste že se já jsem neženírovali. říkal, že jste byli šmejdit a já jsem to připravil. To je nějaký Já cukyťák. počkám, co zbyde. Ježiš, to krásně voní, ale... Cuketový placky nebyly špatný, akorát to nebylo moc dosolený. Tam je zakomponovaná cuketa. Jenom cuketa, sůl, pepř a nejhlavnější Chmel. pivo. Jo, pivo. To je zajímavý, člověče. Myslím si, že placečky tam byly, že to bude úkol týdne. Hostitel se totiž zmínil o tom, že tam jako ingredienci dal pivo. A to je trochu matoucí. Úkol týdne to nebyl. Tohle už je teda to soutěžní. To jsem čet v tom menu. Já to ochutnám. Syrečková a škvarková. Škvarková je tady A podpůrkou. domácí bageta. Fakt, jo. No, vynikající. Počkej, jakože od začátku do konce?
Domácí, anebo... Domácí. A dělal jsi sám? Sám, ano, sám. Bageta se hostiteli povedla. Byla opravdu dobrá. Ta škvárková je teda úžasná. Taky? Já jsem teda fanoušek syrečkový. Je to syrečko, já normálně syrečky nejím, ale Já můžu oboje, já jsem to původně chtěl Tak když překlopit a jsem tam dáš do sličku to pivo, tak nejsou tak cítit. Ne, syrečková je výborná. moc dobrý. Co dál? Polívčička hovězí. Jako od babičky. Hovězí vývar. Ta terina, tomu dává takový domácí vibe, co? Když nám hostitel přines tu terinu s tou polívkou, tak jsem si na to vzpomněl, protože moje maminka takhle nás vždycky hostila na Vánoce jako rodina, tak jsme z toho taky takhle jedli. A domácí nudle. A domácí nudle, ano. Tak to je nádhera. V ložnici jsme narazili na ty suchý. Jo. A tohle teda už je... Hotový. A to je nejdřív, jakože se to usuší? Ano. V ložnici. Mí děti by to Hlavně se v zobali. ložnici. Tak my jsme to měli ojbáku tady. Jo? Jo, už jsme spali. Já myslím, že to musí být pod kontrolou, aby to bylo... Jestli chcete nadat, já vám nadám, a jestli chcete, tak si musíte obsloužit sami. Já bych si nám dal klidně sám, Klidně, a pak klidně, když tak je to tady, tak... klidně. To se nedrá, pojď se tady... Určitě. Jo. Co mi teda strašně překvapilo, bylo vlastně ta polívka samotná, jak tam bylo všechno v těch velkých kusech. Mně to nevadí, mně to vlastně jakoby je sympatický, ale nevěděl jsem, jestli je jako společensky přijatelný, abych si ten nabral celou tu velkou jednu mrkev a dal si ji k sobě do talíře, že bych ji vlastně jako vzal těm ostatním. A když mluvíme o té ložnici, já se zeptám, tam, co byly ty fotky, tak tam byly i svatební fotky. To je Tak, to je svatba tvoje? moje svatba z minulého roku. Že jo, je to nějaký Jak jsem to poznala. V červnu. My jsme spolu už 30 let se ženou. A ona má zdravotní problémy měla, tak jsme nemohli, protože jsme furt řešili zdravotní problémy. A tak jsme řekli, a teď do toho můžeme. Tak jsme do toho šli a všichni z toho celá rodina přijela. Já říkám vždycky, to manželství přeci po 10 letech, být manželství, teď to už je příbuzenství. Mě říkají totiž pán prstenů, už jsem po 3. ženatý. Ten vývar si dělal jak dlouho, prosím tě? Ten vývar se vařil 6 hodin, no 5 hodin. Jsem si. Je dobrý. Takhle dobrý vývar jsem dlouho neměla. Skvěle dochucený, nebyla potřeba sůl, pepř, vůbec nic, měkoučký, masíčko bylo. A jak mám chodit domácí nudličky, lepší nějaký těstoviny. Myslím si, že jsou akorát. Takhle, abyste viděli, to jsou plný nudle, které jsem dělal. Jo. Polívka byla výborná, polívka byla dobrá. Nudle byly domácí a jestli je to nějak jako úplně super jiný a mnohem lepší, než kdyby to byly nudle kupovaný, si úplně nemyslím, ale je prostě každopádně hezký, že ten, kdo se snažil, do toho prostě dal i tu práci. Milujete vaření, dobré jídlo, návštěvy a jste zvědaví na zákulisí natáčení? Kdyby se vám pořád prostřeno, Tak to zkuste na vlastní kůži a staňte se jen 5 a má jí opravdu každý. Stačí dobře uvařit, pobavit a taky mít trochu štěstí. Tak ho zkuste u nás a staňte se dalším prostřeno vítězem. hlavní chod je na stole. To je porce jak pro obra. No, to sníte jako jo. To já teda jsem už jako teď vím, že ne. Když jsem viděla to nádherný, vonavý koleno, tak jsem zjistila, že alergie na med je moje nejhorší alergie na světě, protože já miluju kolena. Pořád kastrůlky a tady to máš. Nevím, proč je tam ten brambor, když si ho takýho masa, to už nedám. Ta porce byla šílená, to prostě takovýhle koleno opravdu se jí, já nevím, ve 4 lidech třeba. Jo. Ale to pivo potřebujete, že jo? A to pivo, to já bych si dal. To, že jsme dostali koleno, vlastně si říkalo o to, aby jsme ho zapili pivem. Jsem ochutnala, teda úplně luxusní, radši nebudu, ale fakt je dobrý. Jako byla opatrná, asi zřejmě velká alergie nějaká, že ani ten prostředek toho masa neriskovala. Já si myslím, že ona si to vynahradí. Ještě máme před sebou 4 dny. Ale fakt jako dala jsem si kousek zevnitř a výborný. Měkoučký, krásný. Protože dali hovězí z polivky. To je pravda. Ale to není vůbec špatný nápad. Já jsem dobrými nápady Tak to je ta cibulová. Krása. Lenka místo pečeného kolena měla vařené hovězí, což si myslím, že rozhodně není žádná prohra. A vlastně to jenom mluví o tom, jak se všichni máme dobře. No vy se teda futrujete. Tu se snad nedá sníst. Pozoruju, jak vám to chutná.
Bylo to dobrý, i ty přílohy k tomu, akorát to nebylo moc jakoby slaný, ale to jsem neříkal ani jakoby hostiteli. To se budu se vzdát, ty jo. Já taky jako fakt takový jedlík nejsem. Prosím tě. Já to zvládnu. Ty budeš ještě statečně. Jak kluci, já jsem přijezdil jenom, když vás vidím. Ty. Musím říct, že je to asi docela odvážný kousek pustit se soutěžně do Kolené, protože to asi není úplně jednoduchý udělat a trefit, aby bylo opravdu super. Jsme všichni tak asi sportovně založený, co lidi. Moje dcera teď furt dělá gymnastiku a furt se doptává, jestli tohle taky umím a tohle taky umím. Tak ono obecně už jako si s nimi moc nemůžeš normálně povídat, že jo? Ty slova, které oni používají. No to je ta mladá generace. Už jsem starý. To je dopředu. My lezli po stromech, byli jsme rostou, že jo, My jsme kulíčky. S Cčkama jsme hráli čáp. S Cčkama. Jo. No, myslím si, že si Cčka asi z mého dětství nepamatuju, ale slyšel jsem od nich. Tak jim ty Cčka dej na památku. Aby věděli, o čem jste si povídali, aby nezapomněli na mládí. Cože? A kde jste to vzali? Jen tak náhodou mít takovou sbírku doma? Hele, tak to je dobrý. To by se byli kingové ve škole, co? Ale to teď ale vypadá, že jsme si to jako domluvili dopředu. Já jako malá zažila jsem tu dobu, kdy jsme cvrnkali Cčka k čáře a kdo měl delší řetěz, tak byl nejlepší a nejbohatší a super. Vrátila jsem se o hodně let zpátky. A teď? Dezert! Dobré chutnání. Prosím tě, jenom nám k tomu musíš povyprávět, protože někteří mají obavy, jestli v tom není med a ty oříšky. Ne, nejsou to oříšky ani med. To je škoda, mohl jsem to dojít po tobě. No, já jsem ráda. Vůbec jsem neměl představu, co to bude a mile mi to překvapilo, protože dezert byl dobrý. A ten krémík je co? Mascarpone. Já řekla pudink, ne. A ještě vanilka tam je v tom pudinku. To takhle normálně děláš to? Nebo to bylo jenom speciálně pro nás? Nebo to takhle speciálně děláš pro vás. do domácnosti? To byl plný dezert, který jsem udělal. Plný dezert, jo? Plný dezert. Dezert byl takový normální, nicméně s pohlednutím na to, že Ludvík měl vlastně premiéru, co se týče cukrářství, tak si myslím, že to vyšlo hezky. Mě baví, jak to není jako ani moc sladký. To je fakt dobrý. Akurát. No akorát se budeme muset proběhnout kolem baráku, aby jsme srovnali glykemický index. Si taky nechci zkazit figuru, takže jako opatrně. Takže budeme domů skákat žabáky. Ano. Ten dezert byl jako tou pověstnou třešničkou na dortu a že byl vlastně úplně skvělej. A že to vlastně možná bylo jakoby to nejpříjemnější překvapení. Co jsme měli, to jsme sjeli, teda snědli. No a teď? Zábava! A já už to vidím. Je to Já už to bomba. vidím a vy ještě ne. A je to Jo. bomba. Už jsem jednou zažil. Helium. Je, to bude sranda. No, zábava byla vlastně heliová láhev s tím, že když si nafokli ten balonek a vdechli vlastně ten plyn, tak měli říct nějakou hlášku filmu. Tak si vdechněte a pojďte na ty hlášky. Hliník se odstěhoval do oboce. No. Marečku, podejte mi pero. Hustý. Zábava byla opravdu zábavná. Ne, že bych to viděl poprvé, ne, že bych to nezažil, ale v tomhletom složení lidí mi to přišlo velmi vtipný. Vydrž, prďka, vydrž. Jsem byl taky takhle To bylo ale dobrý. Tak jsou to sněženky a maxi, já chci mít bod. Rozhodla jsem se, že helium si pořídíme i domů. Dlouho jsem se takhle nezasmála jako dneska, opravdu to byla sranda. Pane učiteli, já jsem se nepřipravoval. Ale podle hlasu bych řekl hudvínek, ale jako... Jinak jako citát může být z To je čehokoliv. těžký, co? No tak je to taky, Marečku, podejte mi pero. Jsem na vás zvědavej. Chcete to prozradit? Chceme. Obecná škola. Ale bylo to vtipný, bylo to pěkný a dokonce i dobrý nápad, ty hlášky, takže mně se ta zábava velice líbila. Co to meleš? No jo, to je škoda, že to máš takový krátký čeče, to jsme se to moc nedozvěděli. To může být nějaký tankový prapor, Prozrať nebo nám něco kousek. takového, nebo... Nakopni nás. Pelíšky. Pelíšky. Možná trošku škoda, že některé ty hlášky byly velmi krátký, nebyly to takový ty nejúdernější hlášky z těch filmů a určitě by se daly použít jakoby zajímavější. Můžete mi ukázat tu budičku? Budičku. Jo, budičku, jasně, kulový blesk. Kulový blesk.
Dnešní večer první byl absolutně úžasný. Myslím, že jsme se sešli fakt dobrá parta lidí. Já osobně mám radost, že to jsou samý chlapy. Jedna malá nevýhoda je, že jsou hodně upovídaný, takže mám problém se dostat ke slovu. Ne. Každý měl snahu. Ještě To je hezký, děkujeme. Ty chceš hodně vodu, viď? Děkujeme. Já děkuji za to, že jste přišli taky. A jsem rád, že vám chutnalo. Tak to určitě. A kam půjdeme zítra? Zítra jsme u mě, to znamená v Plzni, a ještě teda budu muset pořídit rychle nějaký dárečky, abyste mi nepomluvili. Tak jo, zatleskáme hostiteli. Určitě. Děkuji. Na první setkání si myslím, že To bylo příjemný, dobrý. viď? Já kdybych Já bych- mohla hodnotit manžela, tak bych mu dala těch 8 bodů. Já bych Určitě. taky byl ty 8. Konec vtipný, všechno vtipné. Tak jdeme bodovat. Kolika body odměníte Ludvíka? Dnešní první večer byl skvělý, zajímavý, užil jsem si ho a možná jenom proto, že to byl první večer a možná jenom proto, že třeba jsem možná trošku víc očekával, že to bude koleno jako někde ve skvělé restauraci, tak je to 8. Za dnešní večer strávám 1 bod za takovou tu kurku na tom koleni, kterou bych tam ještě z ní se vymazlil. A 1 bod si nechávám ještě pro ostatní večery, protože nevím, co nás čeká. Proto bych hostiteli chtěl dát 8 bodů. Byla jsem nadšená, chutnal mi jak předkrm, tak polévka, tak hlavní chod, tak dezert. Moc se mi líbila návštěva, moc se mi líbil hostitel, jak se k nám choval. A jelikož je pondělí, moc mě to mrzí a máme před sebou ještě další soutěžící, tak hodnotím 8 body. Večer u Ludvíka byl fajn, předkrm byl takovej obyčejný, ale pochutal jsem si, i když nemám rád syrečky. Polívka byla dobrá, silná, ochucená. Koleno bylo málo dosolené a dezert byl takovej průměr a proto dávám 7 bodů. Podtrženo sečteno, Ludvík si vyvařil. Máš to? Mám. 31 bodů pro Ludvíka. Slušnej začátek. Já děkuji za váma ještě, krabičky. Jo, Co si nedojedli? takový důležitý Tak tady, věci. plníte ještě si. No děkuji, ale Tady. Já myslím, že jsme si dělali srandu. Ale i to máme popsaný, to je jako Vánoce. Jo. No děkuju, teda. No a to je všechno. A jak to vidíte vy diváci?